Ahoj všichni, vítám vás zpátky na mém kanálu a vůbec to teďko nebudu okecávat, protože tady toho mám fakt jako dost a to z toho důvodu, že nás teďko čekají nákupy a novinky za měsíc leden. První, co tady mám, tak je tahle ta krabice z notina.cz, protože mě tam teďko poslední dobou docela baví surfovat. Mají tam fakt jako hezké produkty, ale proč jsem se tam šla podívat úplně původně, tak je proto, že jsem si chtěla koupit šampony od značky Alterna, oni na notinu.cz Alternu mají. Já jsem si koupila teda tu z řady Caviar Anti-Aging, je to řada, která by měla hydratovat vaše vlasy. No a protože já jsem ty moje vlasy docela dlouhodobě řešila, tak jsem chtěla Alternu vyzkoušet, protože jsem slyšela, že to jsou fakt jako výborné produkty. No a já mám tady v tomhletom balíčku teda samozřejmě šampon a kondicionér. Ještě jsem to nevyzkoušela, takže jsem na tyhle ty produkty velmi zvědavá, ale je to značka, která je trošičku dražší, takže od ní mám i docela velké očekávání. A co jsem fakt jako na tom internetu zjišťovala, tak s těma vlasama hodně dobře jako pracuje. Takže doufám, že i mojim vlasům tahle značka pomůže, i když teda musím říct, že v poslední době už jsou jako docela fajn. Ze stejné téhleté řady tak jsem si vzala i tento spray na vlasy. Je to spray, který se používá po umytí vlasů a vlastně už ho neoplachujete. Měl by vám nejenom ty vlasy hydratovat, ale i to rozčesávání by mělo být snazší. Takže se na to hrozně těším, protože já teďko v tuhle chvíli už skoro mám vypotřebovaný ten olej od L'Orealu, o kterém jsem vám před časem říkala i v oblíbencích. A hned jak to vypotřebuju, tak se vrhnu na tohleto. Další, co tady mám, tak je tahleta krabička od značky Institut Estederm, je to Intensive Propolis Serum. Je to produkt, který svou konzistencí připomíná možná maličko i olej, ne úplně jako to sérum. Já jsem v tuhle chvíli v polovině a tenhle ten produkt by měl být na takovou mastnější pokožku, protože ten mas vlastně redukuje. Zároveň by měl stahovat pory a zároveň by měl bojovat s akné. Musím říct, že tím, že už ho používám jako nějaký ten týden, tak jsem opravdu zaznamenala, že ta pokožka je lepší. Je pravda, že maličko vysušuje, ale je to opravdu dáno tím, že on fakt jako ten mas té pokožky stahuje prostě pryč. O tomhle s tom produktu už jsem tak trochu mluvila i v minulém videu, kde jsem vám ukazovala své oblíbence z dekorativní kosmetiky. A já tohle vlastně používám večer i ráno a já mám pocit, že tím, že právě jako tu pokožku tak jako zmatní, ten make-up na tom sedí strašně dobře. A ještě v kombinaci s tím krémem od Jai, já mám pocit, že to je pro mě teďko v tuhle chvíli úplně nejlepší kombo. A opravdu ten make-up od Too Faced, Jaya krém a tohleto je pro mě prostě teďko úplně must have. No a když jsem před časem natáčela své oblíbence v pečující kosmetice, tak jsem vám říkala, že teďko poslední dobou docela zkouším ty retinoly. A já jsem tam tenkrát teda ukazovala retinol o značky The Ordinary, ale já jsem právě chtěla vyzkoušet i něco, co je dostupné tady u nás v Čechách. Takže na Notinu jsem taky něco našla, docela mě to zaujalo. Ale nebylo to úplně tak levné. Já teď si nejsem jistá, jestli to stálo nějak kolem tisícovky, tahle ta krabička, o které mluvím, a je to teda retinol od značky Elizabeth Arden. Jsou to takové vlastně kapsle. Ta lahvička vypadá takhle, je tam 30 kapslí a ty kapsle vlastně jako, myslím si, že zmáčknete a nalesete na tu pokožku. Já jsem to ještě úplně přesně neskoušela, takže úplně jako ta recenze teďko není 100%, zatím jsou to fakt jenom nákupy, takže určitě se o tom dozvíte ještě později. Každopádně jsem na to hrozně zvědavá, protože co jsem takhle sledovala i na internetu, tak si to lidi docela chválí, tak zase mám u toho docela velké očekávání a je pravda, že za tu cenu tak jsem na to fakt hodně zvědavá. Ještě před Vánocema mi dorazil balíček od Vivantisu. Tenkrát by vlastně poslali šampon a kondicionér, tenhle ten od značky Villa Professionals. Já jsem dostala teda šampon a kondicionér, který je určený na barvené vlasy. Já se na to teďko zrovna chystám, protože jsem teďko nedávno byla u kadeřnice, takže je to určitě právě aktuální. A tahle ta řada nejenom, že vlastně udržuje tu barvu furt takovou jako živou, tak by měla právě bojovat i se zlepšením povrchu těch vlasů. Takže je to zase něco, co mě hodně zajímá a fakt se na to teďko těším, až to vyzkouším. Jo a mimochodem jsem ještě teda chtěla říct, že mi se strašně líbí ten obal, hlavně teda ta barva. Ta barva je prostě nádherná a hrozně mi to na těchhle z těch produktech baví. Co se vám taky chtěla ukázat, tak nedá se říct, že by to byla úplně jako klasická kosmetika, protože jsem to kupovala v lékárně a je to určené na ekzem.
Vy víte, že já s tím bojuju docela často. Teď jsem začala chodit zase zpátky do práce a já nevím proč, ale já když začnu chodit do práce, tak se mi vždycky ten exém vrátí. Když jsem byla doma, tak jsem s tím neměla absolutní problém, hrozně jsem si to chválila, ale prostě jak jsem se vrátila do práce, tak to mám zas. Tak asi mám nějakou alergii na práci, nevím. Každopádně jsem se rozhodla koupit tenhle ten Bepanthen. Je to Sensiderm krém, který ulevuje od projevu ekzému, jako je svědění nebo zarudnutí. Opravdu musím říct, že já to teda na ty ruky, když to nanesu, tak okamžitě takový ten svědivý pocit je pryč a ta pokožka je mnohem víc hydratovaná. Já samozřejmě, když ten ekzém mám, tak potřebuju hrozně mazat ruce. Ještě teda jenom, abych upřesnila, já to nemám jakoby na celých rukou, ale mně se to většinou dělá takhle na těch částech vlastně těch kloubů a většinou třeba jenom na dvou prstech to mám, ale je to i tak nepříjemné. Ona ta pokožka, když je vysušená, tak to opravdu potom bolí, může to praskat, je to velmi nepříjemné. A tenhle ten Bepanthen musím říct, že jako tomu docela hezky pomáhá. Bylo to pro mě překvapení, doporučila mi to známá a ani jsem netučila, že něco takového jako existuje, protože Bepanthen jsem si vždycky představovala jako ty krémy, které jsou určený na takový ty dětský prdelky, že jo? Tohle je teda něco jiného, opravdu na ty projevy ekzému je to naprosto skvělé. Před chvíličkou jsem hovořila o značce The Ordinary a já jsem si ji kupovala už teda loni, takže je to něco trošičku staršího, není to úplně za ten leden, ale jak už jsem naznačila při minulých nákupech, tak spoustu věcí vlastně tady mám z loňského roku a nestihla jsem to natočit, takže to vždycky průběžně budu do některých těch videí následujících zařazovat. Jedno z toho je právě značka The Ordinary, kterou jsem si koupila na na Beauty Bay jsem si to koupila. Mám tady takhle krabičky na ukázku, já jsem to samozřejmě z toho vytáhla a já jsem vám taky slíbila, že bych na tuhletu značku chtěla natočit odděleně video, takže já bych to teďko jenom rychle prolítla, že jsem si pořídila tady tohleto balení s vitamínem C, asi to všichni známe, na co to C-čko je, takže k tomu se opravdu vůbec nebudu vyjadřovat. Potom mám tohle větší balení, když to takhle porovnáme, tak je to opravdu větší. Tohle balení je teda Natural Moisturizer Factor plus HA. Prostě je to opravdu krém, který krásně hydratuje tu pokožku, je docela dost mastný, na mě možná i moc, ale pro někoho, kdo má suchou pokožku, je to fakt super. Další, co tady mám, tak jsou tyhle ty lahvičky, já začnu teda tou průhlednou, to je Hyaluronic Acid 2% plus B5, výborné sérum určené právě na hydrataci pokožky. Dále, co jsem tady teda měla v ruce, tak je Caffeine Solution 5% plus EGCG. Tohle z toho je určené pod oči a mělo by to vlastně pomáhat s takovýma těma kruhama pod očima a vůbec s takovou tou únavou. No a co je pro mě v podstatě velkým objevem, tak je pro mě tohleto balení s Granactive retinoidem 2% emulzí. Tohle sérum jsem používala velice často, ale je pravda, že jsem zjistila, že ho nemůžu používat dlouhodobě, protože jak ten retinoid vlastně funguje na ty vrásky, tak zároveň funguje i na akné. Mně to na jednu stranu vlastně z akné obecně jako pomohlo, ale zároveň ono to někomu může krátkodobě to akné i zhoršit, takže mně se to taky děje, takže jsem se rozhodla, že to dlouhodobě používat nebudu. Po nějakém takovém týdnu to vždycky vysadím, ono to udělá, co má, a pak si zase dám pauzu a pak to začnu zase používat. Před časem mě kontaktovali z Benefitu, že by mi chtěli poslat nějaký balíček, takže já jsem samozřejmě neváhala, protože značka Benefit je pro mě značka, kterou fakt jako miluju. Mám nějaké produkty od nich, v podstatě všechny, které mám, tak hrozně ráda používám, takže jsem opravdu neváhala. Ještě hlavně, když se rozhodli mi poslat nějaké produkty na obočí, protože těch jsem zatím moc nevyzkoušela. A já si teďko jako to obočí jako docela pěstím, jak už jste si i všimli, několikrát jste mi psali, takže jsem byla za to hrozně ráda, protože oni mi poslali například Gimme Brow, já jsem ho doteďka prostě nevyzkoušela, říkala jsem to i v minulém videu, takže mám za to velkou radost, že ho vyzkouším. Dále, co mi poslali, tak je Foolproof Brow Powder, je to teda tohleto balení, které má v sobě dvě barvičky stínu. Vy víte, že já jsem hodně stínová, že já vlastně v podstatě nejvíc používám na doplnění toho obočí stín, takže jsem za tohle to taky strašně ráda. Poslali mi teda odstín 3, mám ho teďko aktuálně na sobě a myslím si, že je docela dobrý. Další věc, co mi poslali, tak je tohleto Brow Contour Pro tuška. Poslali mi to teda v odstínu Brown Light. Já jsem tohleto shodou okolností úplně ve stejném odstínu měla a je to taková jakože tuška. Já jsem si to kupovala někdy právě v loňském roce a nestihla jsem vám to zase natočit. Mě tohle to hrozně baví právě ve chvíli, kdy si to obočí opravdu chci udělat hrozně precizně, chci ho mít fakt jako ostré. A co je úplně super, tak jsou právě ty světlé barvy, které jsou tady, protože nádherně vám to
vlastně ten pohled nebo to obočí rozáří, což jako já mám ráda příležitostně. Takže je to fakt fajn a tohle to můžu jenom doporučit. Co jsem také dostala, tak je 24-hodinový brow setter a to musím říct, že jsem začala používat od první chvíle, co mi to přišlo a do toho jsem se naprosto zamilovala. Má to teda takový silikonový kartáček, možná kdyby byl menší, tak mi to vyhovuje víc, ale i takhle tenhle kartáček je v pohodě. Je to teda průhledný gel oproti tomu Gimme Brow, které vlastně je i takhle maličko menší. Tady tenhle ten setter je naprosto skvělý v tom, že opravdu, když ho nanesete, tak to obočí fakt jako drží, ono se nehne. Já si to nám ráno na to obočí a vydrží mi to až do večera. Do toho jsem se takovým způsobem zamilovala, že teď to nosím fakt jako každý den a i teďko to mám na sobě. Poslední věc, kterou mi z Benefitu poslali, tak je tahle ta rokatérka. Já jsem ji viděla, ale jako líbila se mi vždycky, ale nějak jsem ji jako obcházela. Vždycky jsem si říkala, jo, zase se na ní někdy podívám a tak. Docela jsem to ignorovala, ale když mi to poslali, jakože můj bože, to je tak nádherná barva. Ona teda takhle nahoře a dole má takové jako třpitky, myslím si, že za chvilku to bude pryč a opravdu tam zůstane jenom ta barvička, co je uprostřed, což je taková krásná růžová, taková starorůžová a to je přesně barva, kterou já nosím. Já tyhle ty odstíny miluju. Já když si takhle vybavím všechny tvářenky, které mám, tak v podstatě jsou většinou starorůžové. Takže já si v tuhle chvíli zatím šetřím, ještě jsem do ní nesáhla, protože jsem si ji ještě nestihla nafotit. Ale jsem z toho úplně nadšená a jako fakt normálně jsem si sedla na zadek, když jsem to viděla. Ono upřímně řečeno, já jsem si to totiž taky swatchovala několikrát v Sephoře a tam už vlastně ten relief, všechno už bylo dávno pryč, jo, takže asi to možná na mě nezanechávalo takový dojem, jako když je to nové. Protože když je to nové, tak je to fakt jako nádherné. No a teď se vrhneme na něco trošku levnějšího, když to tak řeknu, a to je na klasickou drogerii DM-ko a Rossmann. Protože samozřejmě já jsem v minulých měsících taky nakupovala i v drogerii. Mám tu toho docela dost, ale vybrala jsem jenom něco, co potřebuji už teďko spotřebovávat, co už mi tady leží dlouho a co už mi vlastně dochází. Jedna z těch věcí je například pěna do koupele od Isany. Je to teda z Rossmannu a tahle je určená přímo na suchou pokožku a je s výtažkem z třešňových květů. Fakt hezky voní a jak můžete vidět, tak už jsem ji jako načla. Ale přiznám se, že teda nejsem úplně moc nadšená z toho, jak pění. Přijde mi, že pění teda strašně málo a že je potřeba toho hrozně moc. Takže ona byla docela levná, je velká, ale myslím si, že ji spotřebuju hrozně rychle. Asi milionkrát jsem už opakovala, že já na ty suché šampony moc nejsem. Přesto jednou za čas opravdu ten suchý šampon použiju. Zatím mi většinou stačily takové ty levné suché šampony, jako byla Balea, dejme tomu. Poslední dobou, co jsem teda od té Balea si pořídila, tak mám pocit, že to není ono, že s těma vlasama to skoro nic nedělá, tak jsem se rozhodla, že zkusím něco, co všichni opěvují a že je super. A to je značka Tony & Guy. Uvidíme, jaké to bude, protože já s touhletou značkou vlastně zkušenost vůbec nemám. De facto jako hodně lidí fakt mluví o tom, že Tony & Guy je super značka, co se týče právě suchých šamponů, nejenom vlastně klasických šamponů nebo laků, ale právě i hodně těch suchých šamponů. Mám tady limitovanou edici od Balei gelu na holení, je to zvoní Passion Fruit. Já jsem zjistila, že mě ty gely mnohem víc vyhovují než ty pěny. Já mám pocit, že ty pěny strašně rychle spotřebovávám. Ty gely mi fakt vydrží mnohem déle. No a tohle mi přijde, že může vonět docela pěkně, mě vůbec nevadí, když je to sladké, ten gel na to holení, takže mě to docela zaujalo, tak uvidíme. Mám tady také tohleto mýdlo na ruce. Já jsem původně myslela, že to je taky limitka, ale mám pocit, že to asi limitka teda není. A je to teda s vůní švestky a bílého květu. Já jsem to očichávala předtím v prodejně a voní to fakt nádherně. Takže to si potřebuju dát už taky do koupelny. Mýdla na ruce mám z Balei hrozně ráda, protože oni jsou levné, docela vydrží a docela si často kupuju i jenom takové ty náplně. Nemá cenu utrácet za nějaké drahé značky, protože vlastně Balea vám udělá službu úplně stejnou. Od značky DAV tady mám tenhle ten shower mousse. Je to teda s kokosovou vůní a mělo by to obsahovat i kokosový olej, takže by to tu pokožku mělo i hydratovat. Já si nejsem jistá, jestli jsem vám to už neukazovala dřív. Každopádně, proč jsem si to koupila, mě to hrozně zaujalo právě, protože to je vlastně klasická pěna na sprchování, ale píšou tady, že byste si s tím mohli i oholit, což de facto můžete s jakoukoliv pěnou na sprchování, protože ono se vám to napění v podstatě stejně, jenom si myslím, že tohle je takový hezký marketingový tah, protože na těch ostatních značkách jsem, nebo si aspoň nevybavuju, že by to tam uváděli.
Takže jsem si říkala, OK, tak schválně zkusím, jestli ta konzistence je nějaká jiná než ty ostatní pěny. Myslím si, že asi ne, ale docela očekávám od toho i pěknou vůni, právě protože to je kokos. Když jsme u toho sprchování, tak na chviličku odskočím od klasických drogerií, protože to, co vám teďko tady ukážu, tak jsem si kupovala v lékárně. Jedná se o tohleto balení od značky Chloren, nějak tak. A je to teda posilující a stimulující šampon s chininem a vitaminem B. Tenhle ten šampon by měl pomáhat s vypadáváním vlasů. Myslím si, že mi to asi i pomohlo, teď už mi ty vlasy nepadají, ale jak vidíte, tak jsem toho moc nevypotřebovala. Určitě teďko tak to střídám i s jinýma šamponama. Co jsem ještě chtěla říct, že teda musím říct, že mi to zas tak úplně moc nevoní. Takže já jsem to většinou používala tak, že jsem pouze na pokožku použila tenhle ten šampon a potom ten zbytek těch vlasů jsem vlastně vymydlila nebo umila jakýmkoliv jiným šamponem. Tak vrátíme se k drogerii. Já tady mám tuhletu masku od Nivea. To by měla být novinka, která obsahuje ty masky, mám pocit, ve třech druzích. Já jsem si vzala tuhletu masku, která je detoxikační a mělo by to být teda minutová maska. Takže asi není potřeba, abyste ji měli na obličeji moc dlouho. Já si teda ty masky většinou hrozně ráda užívám, takže mě vůbec nevadí, když to mám třeba hodinu. Jsem docela zvědavá. Já mám teda ráda tenhle ten typ masek. Ona teda by měla být kromě toho i hydratační, takže já většinou ty hydratační masky právě volím. Uvidíme teda, jak říkám, jaká bude, a jsem na to fakt zvědavá. Když jsem byla loni doma, tak jsem právě nepoužívala moc té kosmetiky na líčení a spíš jsem používala tu pečující kosmetiku, ale zároveň prostě celý ten den, když člověk byl doma, tak přeci jenom neměl tam takovou tím make-upem, takovou tu ochrannou vrstvu, takže já jsem dost na sebe stříkala různé vody a chtěla jsem vyzkoušet i nějakou růžovou vodu, takže jsem si pořídila tuhletu od Dermacolu. Ona docela zajímavě voní, opravdu tu pokožku jako částečně hydratuje, ale částečně tak jako vypíná. Mám s ní takové jako smíšené pocity. Já jsem nikdy v minulosti růžovou vodu vlastně nevyzkoušela, takže úplně si nejsem jistá, jestli je v tom nějaký rozdíl oproti jiným růžovým vodám. Jako používám ji. Používám ji, protože je to takové osvěžující, je to fajn. Vůbec jsem netušila, že Dermacol má tenhle ten cleanser, tenhle ten odmašťovač nehtů, který ten odmašťovač se většinou používá, když si děláte buď gelové nehty, nebo si děláte takové ty gelaky do lampy, protože vždycky vám tam zůstane takový ten výpotek masný, který je potřeba sundat. Mě teďko lahvička, kterou jsem měla už leta letoucí, došla, tak jsem si říkala, jestli koupím něco nového. Říkala jsem si, no tak dobře, tak asi si objednám z internetu, ale předtím se podívám ještě v drogerii, a vůbec jsem fakt netušila, že Dermacol to má. Zatím jsem to nevyzkoušela, ale jsem na to hrozně zvědavá. Co si teda nejsem jistá, jako k čemu vlastně je tenhle ten spray, protože nebo ta střička, protože myslím si, že to tam je pro mě docela zbytečné, že kdyby tam nebyla, tak to balení bude nejspíš levnější. Fakt jako mi to vůbec nebude vadit, protože já stejně si to vždycky takhle jako nakloním na ten tamponek a očistím ty nehty, takže ta střička je tam fakt jako pro mě zbytečná. Tak a mám tu posledních pár produktů z drogerie. Já jsem si koupila tyhle ty balzámy Narty od Labela. Určitě jste viděli, prolítlo to internetem, a já mám opravdu hrozně ráda balzámy Narty, takže tohle to mě nenechalo klidnou a potřebovala jsem to taky vyzkoušet. Vzala jsem si tyhle ty dva odstíny, které jsou jeden takový jako více do červena, takový až hodně rudě červený a takový trošku oranžový. Zatím, jak vidíte, jak jsem to ještě neotevírala, tak pořádně ani nevím, jak hodně je ta barva intenzivní, takže uvidíme, ale určitě, jakmile natočím prostřihy, tak tohle to vyzkouším. Co jsem v Rossmannu teda nemohla nechat, tak je tenhle ten balzám Narty z limitované edice s vůní melounu. Už jenom ta vůně melounu, to je prostě něco, co já miluju. Oni to zrovna měli v výprodeji a stálo to asi 10 korun, tak jsem si říkala, tak tohle tam fakt jako nemůžu nechat. Dochází mi transparentní pudry, takže když jsem jednou byla takhle v drogerii, tak jsem si říkala, že si nějaký koupím. A vzala jsem si tenhle ten Silk Edition od značky Bourjois. Je to vlastně takové balení, kde máte i tuhletu houbičku, která je tam v podstatě na nic, které se takhle vlastně otáčí. Takže to zrcátko si můžete i různě nastavovat. Já už jsem to párkrát vyzkoušela a musím říct, že ten pudr je takový hodně jemný. Fakt je extrémně jemně mletý, je to velmi příjemné na pokožce. Mám z toho takové jako smíšené pocity. Je fajn. Na druhou stranu si říkám, že třeba od Catrice nebo od Essence ty pudry jsou jako možná i srovnatelné. Linky na oči v minulosti jsem používala od NYXu, ale už jsem několikrát opakovala, že v poslední době mi úplně nesedly. Já na ty fixy teda upřímně řečeno moc nejsem, tak jsem si říkala, že po hodně dlouhé době bych se možná mohla zase vrátit ke gelovým linkám. Co jsem takhle jako slyšela, tak asi úplně nejlepší jsou od Inglotu gelové linky, které jsou fakt jako černočerné.
ale z drogerie jsou asi snad nejlepší tyhle ty od L'Oreal. Takhle vám ukazuju teda to balení, protože to vypadá takto. Každopádně lahvička je samozřejmě takhle malinká a máte k tomu i štěteček. Ten štěteček, dejme tomu, možná by se dal použít, ale nejsem si teda úplně jistá, jestli to budu používat. Já si spíš říkám, že tenhle ten štěteček by se mohl krásně používat na dočištění rtu, když si nanášíte nějakou tmavou rtěnku. Co se těchhle z těch linek týče, já jsem je ještě teda neskusila. Ale vypadají jako černě, vypadají opravdu černě, takže doufám, že jakmile do toho hrábnu, že mě to nepřekvapí. O značky Ebelin tu mám i tuhle tu houbičku do koupele, která by měla vonět. Nejsem si jistá úplně, jak by měla vonět, ale je tady obrázek, že jakmile ji zmáčknu, tak bude po něčem vonět. Uvidíme. Každopádně by měla být teda s aktivním uhlím a měla by jemně peelingovat pokožku. Myslím si, že na to, aby pokožku vypeelingovala, je teda extrémně měkká, ale jak vy víte, já teďko v poslední době jako trávím hodně času ve vaně a hrozně jsem si zase oblíbila takovou tu konžaková se tomu říká asi jo, konžakovou houbičku na obličej, že já prostě si vždycky tam lehnu a takhle si prostě po tom obličeji jezdím. Tak jsem si říkala, že něco podobného zkusím i na tělo, tak uvidíme, jestli to bude fungovat stejně. Hrozně mě v DM-ku také zaujal tenhle ten body scrub. On teda, původně jsem se myslela, že je kokosovej, vůbec jsem si nevšimla tady těch kávových zrn. Já jako obecně scruby, které jsou s kávou, nemám ráda, protože jednak mi to přijde, že to je hrozně drsné na pokožce. Potom to zaprasí úplně celou vanu, ucpává to ten odtok, ten odpad, takže já to nemám ráda, ale jsem na to docela zvědavá, jaké to bude. Minimálně to otevřu, uvidíme, jestli se rozhodnu to použít. Já jsem si myslela původně, že to bude spíš takové jako cukrnaté. Když tam je ta káva, tak si tím nejsem úplně jistá. Já obecně totiž mám peelingy raději ty, které jsou právě s tím cukrem, protože se to na té pokožce rozpustí. Zanechává to ten bordel prostě všude okolo. Mám tady z DMK od značky Balea také pár masek, například tuhletu, která by měla vodit po melounu, nebo tady mám nějakou, která se jmenuje Lucky Moments, a potom jednu, kterou jste možná už viděli i vy sami, protože to není žádná novinka, to jsou tyhle ty masky, které mají na sobě ty makronky, tak tahle by měla být nějaká jahodová a tahle fialová bude borůvková. Obecně jsem na ty masky zase hrozně zvědavá, protože já od Balea ty masky mám docela ráda. Většinou od nich nemám nějaké extrémní očekávání, na druhou stranu za tu cenu si myslím, že jsou docela fajn, takže jsem si maličko zase rozšířila svoji sbírku. Vrátíme se zase k pár produktům, které jsem nakupovala v zahraničí, objednávala jsem kromě The Ordinary i pár dalších značek a asi vás nepřekvapí, že věci, které jsem chtěla vyzkoušet, tak byly highlightery. A já už jsem dlouho chtěla vyzkoušet nějaký highlighter od značky Oufra, takže jsem vyzkoušela tenhle ten, který má fakt nádherné bytelné plastové balení, fakt hodně pevné. A rozhodla jsem se, že vyzkouším tenhle ten rozjasňovač, který má v sobě 1, 2, 3, 4, 5 různých odstínů, protože právě budu moct vyzkoušet každý jeden z nich, případně si to jakkoliv namíchat. Co se týče Oufry, tak ona má fakt jako hodně intenzivní ty highlightery. Já jsem si sama už některé ty stíny svočila. Opravdu to můžu potvrdit, že je to hodně, hodně intenzivní highlighter, což mě vlastně vyhovuje. Vypadá to fakt nádherně a hrozně se těším, až tohle to budu používat. Zase úplně jsem do toho nechtěla moc čahat, protože přeci jenom na to video a na ty fotky to ještě hotové jsem neměla. Ale jakmile tohle všechno udělám, tak určitě to zase uvidíte v nějakém tutoriálu. Značka, která u nás také bohužel není dostupná, tak je značka Wet n Wild. Ta má taky nádherné highlightery. Tady jsem nadšená teda i z toho embosování, protože to je takový nějaký lísteček, ptáček, nevím, je to prostě hrozně hezké. Já jsem tam teda viděla, že ty odstíny jsou dva, já jsem si vzala takový, který je trošičku víc růžovější, nejsem si jistá, jak se jmenuje. Jestli je to tady to číslo E319B možná a Beauty Bay, byly ty odstíny v tu dobu dva a tenhle je teda ten růžový. Zase jsem si ho teda svočovala, ta barva je opravdu hodně intenzivní. Já bohužel teda teďko v poslední době ty růžové úplně moc nenosím, ale zase abych to upřesnila, on je růžový, ale takový jako trošku dostudena. Není to úplně růžová, spíš mi to možná připomíná víc jako stříbrnou. Je to tak jako něco mezi. V minulém videu jsem vám od Bobbi Brown ukazovala tu limitku highlighterů a já kromě toho jsem si pořídila i tyhle ty černé linky na oči. Teď je nemůžu najít, takže vám tady ukazuju zatím jenom krabičku. Tyhle ty linky, oni nejsou úplně černočerné, ale jsou spíš takové jako jemnější. Já teďko v poslední době, co dělám, je to, že si beru kajalovou tušku, tu si dám jenom takhle na kraj oka, tu linku v podstatě rozetřu, že je taky taková jako světlejší, kouřovější.
Takže přiznám se, že původně jsem teda čekala, že budou černočerné, ale nakonec mi to vlastně ani tolik nevadí, že černočerné nejsou, že jsou takové spíš šedivé, protože jak říkám, já to teďko docela preferuju. Musím se přiznat, že značka Apotheka není úplně značka, kterou bych vyhledávala. Já jsem ji několikrát zkusila takhle třeba na výstavě, nebo když jsem se šla podívat do prodejny, aspoň takhle na ruku. A neměla jsem pocit, že na takovou tu moji pokožku, která je hodně citlivá a může mít i takové alergické projevy, že to je vhodné. Nicméně teďko přes časem jsem si říkala, že přeci jenom něco vyzkouším a já většinou takhle testuju od těch značek asi první masky, tak jsem si říkala, že zkusím tuhle tu krásnou slečnu, která je teda z extraktu z černého rybízu, malin a klíčku řeřišnice. Měla by to být maska, která by vám měla pomoci po nějakých takových jako náročnějších večerech, kdy jste byli třeba v zakouřeném prostředí, ta pokožka je hrozně unavená, potřebuje detoxikovat, protože opravdu jste byli v tom zakouřeném prostředí nebo jste byli hodně na ulici, tak prostě ta pokožka není úplně čistá, taková mdla, může být zašedlá, tak tohle by vám s tím přesně mělo pomoct. Zatím jsem to teda nevyzkoušela, bojím se trošičku, jakým způsobem ta pokožka na to bude reagovat. Píšou tady, že by se to mohlo používat ráno i večer, takže možná někdy večer to třeba na chviličku nanesu. Hrozně se mi líbí ty obaly. Já mám strašně ráda tady tyhle ty retro kovové obaly, takže to se mi tam fakt líbí. Já jako upřímně řečeno, asi jste si sami všimli, že jako hodně 100% přírodní kosmetiku u mě až tak úplně často nevídáte. Mám k tomu své důvody, protože, jak říkám, spousta lidí tu přírodní kosmetiku má rádo, ale ne každému to vyhovuje. Tak jak můžete mít alergii na nějakou, na nějaký produkt, který je vysloveně jako chemie, tak stejně tak můžete mít alergické projevy i na přírodní kosmetiku, což teda jako v mém případě se párkrát stalo, takže většinou se tomu vyhýbám, no ale uvidíme, jaké to bude s touhle maskou. No a dostáváme se k Sephoře, ta tady samozřejmě nemůže chybět, vy víte, že já prostě Sephoru miluju. Je tady jedna paletka, kterou jsem vám vlastně v minulém měsíci zapomněla ukázat. Určitě jsem ji tam chtěla zařadit, takže bohužel teďko měsíc jsem do ní zase nesáhla. Jedná se o tuhletu paletku od Urban Decay Born to Run. Je to paletka, která přišla na trh už loni v létě. Já jsem si ji koupila někdy na podzim. Hodně dlouho jsem po ní toužila, protože mi se strašně líbily ty barvy, které v ní jsou. Protože já poslední dobou vlastně ty barvičky docela jako vyhledávám. Ale zároveň prostě mám pocit, že ty barvy jsou takové jako neutrální, že s tím uděláte fakt jako krásné i každodenní líčení. Takže klasika posledních pár produktů a vybije se vám foťák, to se mi děje pořád, takže teď už to opravdu rychle sfoukneme, protože tuhle tu baterku, co se si tam teďko vyměnila, tak nemám úplně moc dobře nabitou. No, takže jdeme rychle na to. Další produkty, které ze Sephory tady mám, tak je tahle ta řasinka od Narsu. Tu jsem vám ukazovala už teďko i v oblíbencích, takže se o ní zase taky nebudu moc vyjadřovat, ale zatím v nákupech jsem vám ji neukazovala, protože jsem si ji pořizovala právě už taky v loňském roce. Je to řasenka, která teďko v podstatě mi nechybí na stolečku víceméně na každodenní líčení. Značka Sephora teďko v poslední době, nebo vlastně i v loňském roce hodně přicházela se spoustou novinek, i co se týče dekorativní kosmetiky a mě hrozně zaujaly tyhle ty tvářenky. Tahle se mi strašně líbila, protože ona je právě zase taková jako starorůžová, vypadá fakt hezky. Je to teda odstín Shame on You 01. Já jsem si ji swatchovala a vypadá fakt jako pěkně. Myslím si, že to je přesně ta barvička, kterou nosím v podstatě na každodenní líčení. Má v sobě teda i zrcátko, takže palec nahoru, že i takhle malinkatá tvářenka zrcátko může mít. Docela ráda na každodenní líčení si v poslední době nedávám rtěnku, ale spíš nějaké takové jako rtěnky lomeno lesk, něco takového, takže jsem se rozhodla, že si pořídím i něco v tušce, to teda konkrétně od značky Clinique, jedná se o tuhletu rtěnko lesk, leskortěnku od stínu 06 Whooping Watermelon. Ta barvička vypadá opravdu krásně, je to taková jemňoučká růžová, nějak zvlášť to nezabarví, vypadá to fakt jako moc hezky, zatím jsem si to na rty dávala jenom jednou, nechtěla jsem si to zase moc opatlat, ale určitě možná zvláštní zase slovní spojení, ale spíš jsem chtěla říct, že určitě se do Clinique ještě zastavím, že bych nejspíš vyzkoušela nějakou další barvičku. Když už jsme teda u těch rtěnek, tak vám určitě musím ukázat, co mám teďko aktuálně na sobě, protože je nádherná, já ji miluju. Je to teda rtěnka od značky Anastasia Beverly Hills, tohle je její balení, a je to teda matná rtěnka, takhle vypadá, je to odstín Sweet Pea, a je taková trošku
do šedá, taková jako růžovo-šedá, taková studená. Je jemně krémová a když si na to dám ještě na ty rty první balzám a pak si dám tu rtěnku, tak ona vypadá na těch rtech tak jako strašně sametově. Fakt je nádherná a říkám si, že ona od Anastázie si nějaké rtěnky ještě musím pořídit. Už dávno se mi hrozně líbily takové ty rtěnky od Too Faced z takové té jako krajkové řady a už dlouho jsem chtěla nějakou vyzkoušet. Takže jsem si na konci roku právě jednu objednávala. Objednávala jsem si v odstínu Strip Search. A je to barvička taková trošičku jako do nud, do hněda a je teplejší. Přiznám se, že když jsem si to objednávala na tom internetu, tak jsem si právě myslela, že bude zase taková maličko studenější. Já tyhle ty barvy úplně jako moc nenosím, ale zase neříkám, že ji nevyužiju. Zatím jsem ji teda na terty úplně tolikrát nedala, snad mám pocit, že taky možná jenom jednou a to spíš z toho důvodu, že právě si říkám, že mi ty barvy úplně nesedí. Každopádně ten obal jako takový je strašně krásný a příležitostně, až se do Sephory vydám, tak se na ty rtěnky musím podívat. Jediné co, tak já si nejsem jistá, že ji standardně teda v prodejně mají, že jestli se náhodou neprodává jenom na e-shopu. Když tak, pokud to někdo víte, tak určitě dejte vědět dolů do komentářů. Já minimálně při nějaké příležitosti, až v Sephoře budu, tak si to ověřím. Takže uvidíme, těch barev tam bylo spousta, takže určitě bude z čeho vybírat. V mých oblíbencích jste viděli esenci od značky Belif. Takovou tu esenci s heřmánkem. Já to mám hrozně ráda, teď už ji skoro dopotřebovávám, takže jsem si říkala před časem, že si potřebuju z téhle řady taky něco koupit, protože mi to hrozně sedí tenhle ten produkt. Takže jsem si pořídila tuhle tu masku, už jsem ji použila a musím říct, že mi hrozně připomíná tu měsíčkovou od Kiehl's. Kožka je potom taková jako zářivější, taková hydratovaná, taková šťastnější. Fakt jsou to výborné produkty od té značky Belif, takže není divu, že jsem se rozhodla si pořídit i nějaké další vzorečky, takže jsem jednou se takhle vydala do Sephory po Vánocích a vzala jsem si tenhle ten balíček, který byl ve výprodeji. A jedná se teda o balíček, kde těch produktů je víc. Je tu například cleanser, je tady toner, je tady nějaká esence a tohle to jsou produkty, hlavně teda ten cleanser a ten toner, které by měly být, mám pocit, určené na problematickou pokožku, protože ta zelená řada je, myslím, na tu problematickou. A pak tady jsou ty modré, které jsou na hydrataci pokožky. A je tady teda krém, on je gelový, což je úplně super, to jsem chtěla už hrozně dlouho vyzkoušet a myslím si, že si půjdu, až tohle dopotřebuju i pro velké balení. A pak je tu i tenhle ten, který je určený na oči. Já jsem si to osahávala, hlavně ty krémy a vypadá to fakt super. Dokonce jsem i mamce kupovala jeden takový větší balíček z téhleté řady. Ještě jsem si ani teda nezeptala, jak je s tím spokojená, ale já zatím, co jsem takhle jako zkoušela, tak mě ta značka docela jako vyhovuje. Opravdu mi hodně připomíná i ten Kiehl's. No a máme tady úplně poslední produkty ze Sephory a to budou masky. Takže nemůžou zase chybět nějaké masky, které jsem si v minulých týdnech pořizovala. To jsou například tyhle ty masky na ruce z aloe vera. Potom je tady tahle ta maska s avokádem. Já jsem ještě ani jednu nevyzkoušela, takže jsem na to velmi zvědavá. A klasicky zase Almond maska na nohy, protože tu jsem si zamilovala po tom, co jsem ji poprvé vyzkoušela. Od značky samotné Sephora mám tady tyhle ty nálepky, anti-blemishes nálepky, které jsou právě na lokálně takhle na pupínky. Já jsem to ještě nikdy neměla. Jsem na to hrozně zvědavá, jaké to bude, protože spousta lidí jako o tom básní, že to je docela fajn, takže to vyzkouším. Doufám, že ty obrázky, co jsou tady na tom obalu, na těch nálepkách opravdu jsou, protože se mi strašně líbí. Masky od značky Mustus už jsem vyzkoušela, a to konkrétně tuhletu. Tahle ta maska obsahuje výtažky z mrkve, z batátu, z sladké dýně, pomeranče, grapefruitu a měla by pokožku oživovat a hydratovat a opravdu to dělá. Ona je opravdu výborná, na té pokožce je strašně příjemná. Ta tkanina je hrozně jemňoučká, je to fakt super. Takže jsem chtěla vyzkoušet i něco dalšího, takže jsem si vzala tuhletu, která by teda měla obsahovat výtažky z borůvek, z akáj, z batátu, z lilku, z cukrové řepy. Ta by měla pokožku teda vyživovat a měla by obnovovat její pevnost. Takže jsem na to velmi zvědavá, jaká tahle bude, jestli bude i tahle dobrá. A rozhodně to nejsou poslední masky od značky Mustus, které jsem měla, protože jsem si je fakt jako hodně oblíbila. Heřmánek mám hodně ráda, takže mám i od Tony Moly platinkovou masku s heřmánkem, tuhletu pudding, jelly masku, tak jsem na ní zvědavá, jaká bude, protože od Tony Moly mám pocit, že jsem ještě platinkové masky neměla. Od značky Boscia nebo Bosča, já nevím, jak se to čte, mám tuhletu masku s aktivním uhlím, která by měla minimalizovat pory.
No, uvidíme, jako zatím všechny masky, které tvrdily, že minimalizují pory, tak nikdy se ta minimalizace por úplně moc nedostavila, tak uvidíme, co tahle ta, jak s tím zabojuje. Poslední, co tady mám, je tenhle ten balíček od značky Pathology, je to cestovní balení masek. Jdeme se spolu podívat, co je uvnitř, a já jsem na tuhle tu značku hrozně zvědavá, strašně dlouho jsem ji chtěla vyzkoušet. Takže první, co tady máme, tak jsou tyhle ty masky pod oči. Ty jsem tam očíhla v Sephoře, že mají i takhle v klasické krabičce. Jako chystám se na to, že jestli to bude dobré, tak si to určitě koupím. Dále tady mám masku, která je určená na rty, tak uvidíme, jaké to bude. Já moc ty masky na rty úplně jako nepoužívám, takže jsem na to zvědavá. Další maska, která tady je, tak je plátínková na obličej a ta je teda Illuminate The Real Glow Getter, tak předpokládám, že teda je to maska, která by měla bojovat s mastnotou té pokožky. Vidím, že tady je i nějaký grapefruitový výtažek, tak uvidíme, jaká bude. A tahle poslední je hydratační, tak to mám hrozně ráda. Obsahuje to hyaluronic acid a vitamin B5, tak ta by mohla opravdu krásně hydratovat, tak jsem na to fakt zvědavá, jaké tyhle ty masky budou. Ještě jednou je teda takhle ukážu všechny. Jestli to znáte, tak určitě se dejte vidět dolů. Já myslím, že už by to mohlo dneska stačit, další produkty si necháme zase na příště. Takže já vám moc děkuju za shlédnutí tohoto videa, určitě budu hrozně ráda, když mi dáte like, pokud se vám video líbilo. Dolů do komentářů mi napište, které produkty vás zaujaly a které byste chtěli vyzkoušet. Případně mi dejte vědět, co zajímavého jste si v lednu pořídili vy. No a pokud se neuvidíme na mých sociálních sítích, a já doufám, že se uvidíme na mých sociálních sítích, například na Facebooku nebo hlavně na Instagramu, kde jsem aktivní skoro každý den, tak se určitě uvidíme u nějakého příštího videa tady u mě na kanále. Takže mějte se hezky a uvidíme se příště. Ahoj!